Ahoj všichni, ahoj holky, já jsem u dnešního videa a dneska tady máme holčičí rady. Dneska si povíme pár věcí, které vás trápí nebo které byste chtěli vědět. Screenshotla jsem si tady pár otázek z Instagramu a můžete vidět, pár jich tady je. A my se na to asi rovnou vrhneme. Jsi můj vzor a když jsem smutná, ty víš, jak život chutná, tyhle věci přece ruku v ruce jdou. Odvážná a někdy líná, trochu drzá, přesto přijímá, vždycky pozbudíš mě skvělou náladou. Tak jo, já vím, že jsem říkala, že další video, který vyjde, bude zřejmě Disneyland, ale já se teďka úplně nejsem jistá, jestli v tom Disneylandu budu točit, tak v tu dobu, kdy jsem v Disneylandu, což je vlastně už od dneška, neboť jakoby dneska odjíždím a zítra ráno odlítám, takže vlastně jako bylo zítřka. Takže prostě za tu dobu, co já jsem v Disneylandu, že vám vydám tohle 100 video, abyste se aspoň měli na co dívat. A tím bych vás chtěla pozvat na svůj Instagram, protože já vždycky, když jsem v Disneylandu, tak úplně extrémně moc spamuju Instagram. Takže kdo byste chtěl vědět, Lea podtržítko ofc, nebo dole v popisku videa je odkaz. Můžete se tam podívat, můžete se podívat na moje fotky, reels, storíčka, pokud vás to bude zajímat. A teď se vrháme na první otázku a to je tvůj nejoblíbenější produkt za poslední dobu. Haha. A můj nejoblíbenější produkt za poslední dobu je tahle ten lip gloss. A neboli lesknarty. A je to teda What the Fake od Essence. Já jsem měla jeden takový speciální od Revolution. Jenomže takhle, co je to za lip gloss? Tohle je jakoby zvětšovací. Já jsem prostě hledala dlouho nějaký dobrý lip gloss, který bude zvětšovat rty. Ono vlastně jednoduše tím, že to pálí, tak prostě ty rty v podstatě vám malinko natečou, tak tím pádem je to jakože zvětšovací, chápete? Není to úplně, že vám to zvětší rty navždy, ale je to prostě jenom takovej krátkodobý efekt. Tak já jsem prostě hledala nějaký lip gloss a našla jsem od Revolution, který stál přes 200, ale prostě koupila jsem si ho a strašně jsem se ho zamilovala. No a jelikož už mi docházel a já nechtěla dávat znova přes 200 za lesknarty, tak jsem si říkala, prostě najdu nějakou levnější náhradu. Takže jsem našla tenhle ten od Essence a upřímně musím si ho hrozně moc pochválit, dokonce ho mám možná ještě radši než ten předchozí. Tenhle ten teda seženete za nějakých 90 korun, dá se sehnat v drogerkách jako je DM, počítám, že třeba i Teta Rossmann, nevím, nejsem si jistá, ale vím, že v DM-ku jsem to koupila já, takže takhle to vypadá, What the Fake od Essence, takže tohle je můj nejoblíbenější produkt za poslední dobu a je fakt skvělý, protože tenhle ten, oni vyrábí dva, tenhle ten je konkrétně s extraktem z chili, což je šíleně hustý. A ještě jak je to prostě to chili, tak to pálí ještě víc a já už jsem si na to pálení na rtech tak zvykla, že používám několikrát denně a jsem s ním mega spokojená. Další otázka. Používala jsi už někdy kosmetiku Florence by Mills? Já jsem si do dnešního videa vzala pár ukázek, abyste mi věřili, že jsem ji použila, protože můžu si tady říct svoje, ale prostě tadyhle jednoduše mám takhle rtěnku a lesknarty, tadyhle mám Glow Yeah Lip Oil, což je olej na rty, tadyhle mám žasenku a mám teda někde oční stíny a měla jsem i vlastně prostě takovou vodokrém, nebylo to ani voda, nebyl to ani krém, něco mezi tím, prostě nějaký gel, který vlastně měl fungovat na to, že si tím umyjete obličej. Tak a jak týhle z tý Florence kosmetice mám pár připomínek. Za prvý, ty lesknarty jsou absolutně nechutný. Fakt prostě chutnají odporně a mě se z nich chce spíš zvracet, než abych z nich byla nadšená, takže ty jsem zavrhla okamžitě. Žasinka je asi tak jediná dobrá věc odtamtud, ale strašně rychle vysychá, já už ji mám totálně vyschlou, takže jako pokud chcete řasenku, tak použijte ji hodně rychle. Prostě jednoduše použijte jenom tuhle řasenku a nic jiného. A teď ta nejhorší věc, a to je ta voda na obličej. Místo toho, aby mě prostě nějakým způsobem hezky vyčistila tu pleť, tak já jsem po ní měla extrémní akné. Nevím, co se tam stalo, ale zavrhla jsem ji okamžitě opět. Takže já už si kosmetiku Florence nekupuju, protože je strašně předražená a vlastně mě jenom škodí. Takže to je názor ode mě. Tvůj nejoblíbenější šampon, nebo jestli neznáš šampon na zhousnutí vlasů.
Slyšela jsem, že na ten šampon dělá reklamu strašně moc influencerek. Já nejsem jedna z nich. Já jsem na ten šampon narazila, protože moje kamarádka Kristý mi o něm řekla, tak jsem ho prostě vyzkoušela, je to ten Plantur. A ten už je úplně prázdný, ale já mám naštěstí koupený jeden do zásoby. A já strašně miluju dlouhý vlasy. A přijde mi, že mi prostě vyrostly vlasy od té doby, co používám ten šampon. Hlavně mi přijde, že se mi malinko zahustily. Takže já mám zatím zkušenosti s tímhle, nic jiného mi nikdy nepomohlo. Ten šampon stojí 250 korun, takže jestli prostě chceš si připlatit za šampon, tak jedině tenhle. A to je rada ode mě, protože, jak říkal, mě nikdy nic jiného nepomohlo. A někdy jsem si kupala takový ty vodičky na růst vlasů, co se takhle vlastně dávají potom do mokrých vlasů a vlastně takhle to jako rozetřete všude. To mi nikdy nepomohlo, takže jedině tohle. Když jsi v depresích, co ti pomáhá? Moje poslední video, pokud jste viděli, to jsem byla zrovna v takový velký depresivní fázi. Už jsem se z toho malinko dostávala, ale furt jsem byla ještě taková, že hned jak jsem vypla kameru, tak prostě jsem byla jak mrtvola a třikrát denně jsem prostě měla svůj brečící záchvat a prostě bylo to takový úplně naprd. Teďka jsem v té fázi, kdy se cítím už skoro úplně sama sebou, jak jsem bývala dřív. A to je taky hodně proto, že pár věcí se mi v životě vyřešilo. A jak říkám, vy na tohle video koukáte já, když jsem v Disney, ale pro mě prostě já dneska večer odjíždím na letiště, takže vlastně to je věc, která mi přijde totálně nejlepší, na kterou se strašně těším a díky tomu mám taky dobrou náladu. Takže to je fajn. A co jsem chtěla říct, co mi na to pomáhá? Člověku se dobře řekne, prostě nemyslí na to, všechno bude dobrý. Ale jelikož já jsem se tím prošla už několikrát, vím, že to jen tak dobrý nebude. Vím sama za sebe, pokud slyšíte zvuky, tak to jsou sousedi, oni vždycky musí něco dělat, já když natáčím. Vím, že to jen tak dobrý nebude a že nejlepší varianta je prostě nechat ten pocit být. Ono vám nejvíc pomůže, když prostě s tím nebudete nic dělat. Nebo jako ne, nebudete nic dělat. Když se nebudete nutit do toho být šťastný. Prostě v tu chvíli mě nejvíc pomohlo zůstat fakt nešťastná. Fakt prostě to bylo nejlepší řešení. A i přesto, že tím, jak jste v depresích, jste strašně podrážděný, tak je nejlepší varianta ty problémy, kvůli kterým jste tak nešťastný, vyřešit. Mně se jich pár vyřešilo, a deprese najednou odešly, takže pokus se alespoň něco vyřešit, bude ti mnohem líp. Jaký produkt používáš na tvoji pleť, jestli nějaký používáš? Já používám momentálně od Bioderma Sebium H2O. A tohle je vlastně voda, kterou si dám na takovou jako houbičku a prostě vyčistím si tím obličej a jenom tak jako to zaťupu ručníkem, abych úplně si zase jakoby všechno nedávala pryč, protože tohle je vodička, kterou můžete na tom obličeji mít přes noc. A jak můžete vidět, tak už mi docela dochází. Já přemýšlím nad tím, jestli si tohle věc budu kupovat znova. Já jsem ji dostala totiž na spolupráci asi před rokem a fakt od té doby nepoužívám nic jiného. Takže přemýšlím, jestli si ji budu dokupovat znova. Nebo jestli vyzkouším něco novýho. Já vlastně ani nevím, jestli mi to prostě pomáhá. Třeba proti akné nebo proti něčemu. Mělo by to být proti akné. Jako jsem s tím spokojená. Takže to je věc, na kterou budu muset zapřemýšlet. Ale jestli hledáš něco, co ti to právě že nezhorší, tak tohle mi nikdy nezhoršilo moje akné. Takže je to teda ještě jednou takhle Bioderma Sebium H2O. Tak to bychom měli. A máme tady poslední čtyři otázky. Kde si nakupuju vlajky LGBT, podobně jako Pride? LGBT věci se dobře nakupují na Shein. Na Shein si tu vlajčku koupíš za 1 euro, koupíš tam spoustu krásných prostě triček, náramků, náhrdelníků, všeho. Já tam nakupuju strašně moc věcí.
a i třeba tepláky, kraťasy a tak. Koupila jsem si tam toho, co nemá nic společného s LGBT, ale toho striko, který je naprosto dokonalý, já jsem úplně z něj nadšená, takže takový věci prostě se tam dají pořídit. A jak říkám, naší jen. A jestli si chceš počkat, tak můžeš zkusit asi i AliExpress. Ale v Česku to fakt netuším. Čo používáš na akné? Na akné já používám tyto dva krémy. Tenhle ten je opět z řady tady odsud. Dostala jsem ho na spolupráci, Sebium. Tohle je věc, kterou si kupuju už pár let. Takže máme tady tenhle ten. Je to od Bioderma Sebium. A ten vypadá takto. Ten už mám skoro prázdný. Vlastně teď už z něj moc vymačkat nejde, takže jsem se vrátila zpátky k tomuhle. A tohle je Yves Rocher Sebo Vegetal. Je to SOS Spot Eraser. Já vám to takhle ukážu, protože vím, že ty anglické názvy vám asi úplně nepomůžou takhle. Ale že to mám v obráceně. Když si to budete chtít pořídit, tak se spíš zastavte a přeběžte tohleto video. A tahleta věc mě prostě pomáhá asi úplně na všechno. Je to teda hrozně drahý, nevím přesně, kolik to stojí. Já si to prostě nepamatuju, třeba kolem 300. Já nevím, ježišmarja. Já abych nelhala, protože já to vždycky kupuju víc kusů na jednou. Tak je možný, že třeba ty 300 jsou za dva kusy. Já vůbec nevím, ale nikdy jsem nebyla spokojená s něčím víc než s tímhle. Takže můžete zkusit buď tohle nebo tohle. Ale kdybych já měla jako doporučit jeden, tak asi spíš tenhle. Ahoj, je mi 12 a začínají mě bolet prsa, ta bolest se začíná stupňovat. Samozřejmě nemusí to být úplně pravda, může to být jiný případ. Ale v tomto věku, z většiny, je to případ ten, že ti ty prsa rostou. Já si to pamatuju úplně přesně, když mě bylo 11, 12, jak strašně moc jsem trpěla. Prostě ti rostou prsa a bohužel s tím nic neuděláš, musíš to přetrpět, tu bolest. Jsme holky a bohužel to tak máme všechny, takže rostou. Poslední otázka do dnešního videa je, jaká značka vložek ti vyhovuje a které jsou podle tebe nejlepší. Nemůžu říct nejlepší, samozřejmě nevyzkoušela jsem všechny na světě, ale jaká vyhovuje mě nejvíc, jsou buď to Kotex, anebo Always. Do dnešního videa jsem si vzala příklad, protože proč ne, je to naprosto normální věc. Ukážu vám, jaký je mezi nimi rozdíl, ale teda já jsem... Kotex vložky jsou tak nějak nové na trhu. A já jsem s nimi mega spokojená. Do této doby já jsem používala jako mladší... Třeba 14, 15, 16 jsem strašně milovala Teens. To jsou takový barevný, fakt jako malý vložky prostě. Ale pak jsem přešla na Always, konkrétně teda takovýhle. Jsou to takový klasický Always v růžovém obalu. A teďka úplně nejvíc miluju Kotex. A Kotex má snad jenom jeden druh, takže by to nemělo být složitý pro vás to najít. Vím, že teď už si dají koupit i v Albertu. A ty teda vypadají vevnitř takhle. A upřímně tahleta vlastně velikost a celkově tloušťka nebo co. Vím, že je to taky hloupý říkat, ale prostě asi jako je to normální. Mi vyhovuje nejvíc. Takže jsou to takovéhle Kotex vložky. A to je vše ode mě z tohoto videa. Takže doufám, že jste se něco přiučili, že vám něco z toho pomohlo. A určitě uděláme i další díly, takže sledujte můj kanál. Vidíme se příště a ahoj!